Vážení a milí hosté, přeji vám dobrý večer na zahájení výstavy magistra umění Jiřího Kuděly. Dovolte mi, abych ho v galerii Lampudum srdečně přivítala a vám představila. Jiří Kuděla. V současné době v Ostravě, ale pochází ze Zlína. V letech 91 až 95 absolvoval střední umělecko-průmyslovou školu v Uherském Hradišti a z mého pohledu si vybral velice zajímavý obor, a to navrhování obuvi a uměleckých doplňků. Na střední umělecké škole vyzrávala Jiřího malba a tak byl na první pokus přijat na Fakultu výtvarných umění při Vysoké škole technické v Brně a byl nesmírně šťasten, protože když nastupoval do prvního ročníku, tak tam přešel vynikající profesor, akademický malíř Jiří Načeracký, kterého Jirka velmi dlouho ctil, stejně jako já. V době studia Jiří absolvoval také stáž ve Španělsku a v roce 2002 zdárně svá vysokoškolská studia ukončil. Poté začal pedagogicky působit na středních školách a od roku 2006 se stal asistentem na Fakultě umění Ostravské univerzity, kde pracuje v ateliéru malířství 2, který vede František Komolovský, kterého zde v galerii srdečně poprvé vítám a jsem tomu nesmírně ráda. Jiří si vybral pro zahájení akademického malíře Daniela Balabána, který rovněž působí na Fakultě umění a vede tam ateliér malířský Jedničku. Jirka kromě toho je také kurátorem galerie Jáma 10 v Ostravě. Jirku znám od roku 2010, kdy jsem viděla jeho první obraz v galerii Beseda v Ostravě a velmi mě tenkrát okouzl. Krátce na to zahajoval výstavu Denise Fialové zde v této galerii a tenkrát na vernisáži se mu navrhla, že bych byla ráda, kdyby uspořádal projekt pro galerii Lampudum. Jiří byl velmi vstřícný a tedy dnešní výstava z naprosto čerstvých obrazů, které spojuje prvek tvář. O tom všem mnohem více a zasvěceně jim tady akademický malíř Dan Balabán. Já jsem velmi ráda, že Dan tuto prosbu tedy přijal, protože já si ho nesmírně vážím. Měl tady v galerii Lampudum celkem 3 výstavy, které zpočátku zahajoval jeho bratr, vynikající spisovatel a překladatel Jan Balaba, který předčasně v roce 2010 zemřel a galerii Lampudum nesmírně chybí. Takže prosím, dále. Děkuji za krásné antre a spoustu informací, které si myslím, že jsou velmi podstatné, protože třeba i ti lidé, kteří přímo neřeší takové ty výtvarné otázky, můžou lecos o člověku napovědět. Mě teda osobně velmi vždycky zajímá taky nejenom ta tvorba, ale taky ten život, protože
jedno bez druhého nejde a nemá se odpojovat. Takže, milí přátelé, stojíme před obrazy, které mají společného jmenovatele, sice hlavy. Jiří Kuděla užívá tohoto rámce, podobně jako modernisté užívali zátiší, k demonstraci nových formových výtvarných postupů. Mám na mysli třeba zátiší Cezána nebo Picassa. Není nic špatného na tom omezit se obsahově nějakým rámcem, který umožní výtvarný experiment různých podob a následnou možnost srovnání jednotlivých pokusů. Středověký malíř pracoval také omezen určitým zadatelovým rámcem, ve kterém se mohl relativně svobodně pohybovat a pomalu posouvat formu zobrazení třeba a nakonec třeba i ten nadřazený ideový rámec. Jiří Kuděla maluje hlavu blebisty Ludvíka van Beethovena, kterou známe z různých modifikací, často pokleslých na klavíru učitelek klavíru nebo hudby. Malováním tohoto Beethovena nebo těchto Beethovenovských hlav se Jiří postupně dostává k tomu, co dělá Beethovena Beethovenem, k jeho dramatické hudbě, plné nepříjemných kataklizmat, ze kterých občas vytryskne melodie o to čistější, čím propastnější je hlubina, ze které tryská. V obrazech Beethovena malíř nachází v této hudbě současný výtvarný ekvivalent. V sérii portrétů se Jiří nedrží klasického portrétního schématu, nejde mu o životní zevní podobenku, podobu. Naopak, podoby jsou na jeho obrazech maskovány různými rastry stříkanými přes šablonu, rastry organických, ale i geometrických a mašinistických tvarů, náhodně rozlévanou barvou, otisky, tyto vrstvy nebo převalby, lazury, já to nazývám masky, znesnadňují divákovi prvoplánové čtení v hlavě nebo portrétu. A tím paradoxně znovu diváka k tomu portrétu přitahují. Člověk se snaží přijít na to, jak to je. Maska zde slouží jako ochrana. Vidíme to třeba tady na tomhle obrazu. Jsou tam jakési zuby, pily. Je to podobný princip, jako mají některé plody. Třeba kaštan je zabalen prostě restrukce, která má trny. Čili tady ta hlava je něco jako ten kaštan, která prostě se brání. A ta maska, nebo ten povrch, to slouží jako ochrana zubí pěří. Pak je tam to zahalení. Zahalení a zakryté vstupy, aby tam člověk nemohl ten dívat. Čili zakryjeme oči, zakryjeme nos. Není tam možnost vstoupit. To struktura, která nemá terminál, nemá vstup. A tím se člověk chrání. Ale zároveň každá maska na svého nositele svým charakterem lecos prozradí. Čím víc se maskujeme, tím víc se demaskujeme. Kromě zřejmých psychologických konotací mají některé obrazy v sobě humor. Ten humor vzniká a ta absurdita vzniká setkáním toho portrétu s věcmi, které by člověk s lidskou hlavou nespojoval. Prostě je člověk naladěný, že na té hlavě taková věc být nemůže. Jenom se tam vyskytne
že to působí děsivě, ale i zároveň trošku směšně, nebo směšně možná absurdně ironicky. Ony masky odpovídají nepevné identitě současného člověka, který je tenkrát nejdůležitější role. Mě ta situace ekonomická těší tím, jako by člověk více těch rolí musel stihnout hrát, potom člověk neví, čím je v současném pohyblivém světě. A nakonec vyzvedl tady dva obrazy, které autor nazývá mládí a stáří. Autor v nich těží ze symboliky vázání folklorních čepců. Obrazy jsou zbavené však jakési folklorní pokleslosti, která se často jako taková ve vztahu folkloru prezentuje. Tvář mladé a staré ženy. Dohromady obě dvě tváře vstupují do světla jakési věčnosti a tvoří tak monádu celé života jeho plnost. To je jenom pár slov, co mě napadly, a jinak samozřejmě to dávám na vás, je to spíše otevření té problematiky, než nějaké vysvětlení. Děkuji, přeji krásný zážitek. Děkuji Danovi za zasvěcený malířský výklad. Děkuji Dané. Děkuji, ano, něco říct. Jsem tomu ráda. Děkuji Jirkovi za nesmírně příjemnou spolupráci s ním a za výstavu, která nás určitě tady potěší. Děkuji Kamilovi, který nám z instalací zásadně pomohl. Ano. Sluší se poděkovat také Ministerstvu kultury, které galerii Lanův dům na celoroční projekt podpořilo. Děkuji také Martinu Svačinkovi, který pro vás připravil voňavé sýry. A děkuji Markétě Fucimanové, která vás bude po celý večer obsluhovat. Přeji vám všem krásný večer v galerii Lanův dům a příjemné pobavení. Když jsme u těch děkovaček, já bych chtěl teda také poděkovat výboru tobě za příležitost výstavy a příjemnou spolupráci. Děkuji. Ale to by za krásné moje slovo. A na poslední řadě vám přesto všechno. Markéta přinese víno, takže se dáme ručit. Dobře, kdy vám bylo? Thank you.